Rouge chlapi, jo, dva. Zkusíme, nebo chcete radši zdrhnout? No. Jsou blízko. Hodně blízko. Vidím je, jdu sem. Nemám ultilu, takže. Já mám, jestli chceš, tak řekni, já dám. Dobra, super, jdeme na ně, jdeme na ně. Super. Ještě jeden, a má štít. Moc jim to nepomohlo. Thank you guys. Tak jo no. Kdo nám to umřel? Náš francouzský přítel? Asi jo. To netuším. Kde ani? Jeden šel domů, myslím, v týmu. Už je to samo. Jo, jo.